Já jsem dělala šikmený. Ale i na sestřím. Tak, chtěla k 9. tříd. Lucinko! Ani úsměv mi nevěnuje, ani. Kačka a Zuzka, páčka. A teď já! Teď já jdu nahrávat, to mě bude. Ještě jsem to nevypla, tak nahrávám tohle, že se to nevypne. Tebe to baví, že jo? Yes. Musí, ano. Jak se ti to přibližuje? Nevím, Ty kamo. Yes. hlavně když tam se příšprst, tak to je nejlepší. To dá prst, nevím. Ano. Aspoň si popálí jeho. No, hraj! Hraju! Ten byl dobrý! Ty holky, vám to jde! To nejde! No! Jo! Teď to zkazili! To by rádi, víš? Ani. Zamávej. Ahoj! Super. Lucko, zamávej, nemusí se ani koukat. A naše praština, Jana. Nevíš to, já jsem první chvíli byla ještě normální, ale pak se to zhoršilo. Tak se začala bavit se mnou. No, já chci randu, ne? Já bych se taky docela šel zahrát, ale... Tak jdi. Aspoň nám máš na záběru, dělej. A když já jsem strapním, já to neumím. No a? Tak si spíš hrála fotbal, jak to nebylo. Jo, čikýry, to vůbec není pro nás. Že jo? Yes. A co jako děláš? Nahrávám tě. To bude vidět. Ty, já mám ale hezký oči. Je to vidět? Yes. Dej mi to, teď se na to koukneme. Okay.